Půl století s Cimrmanem. Milý Láďo, nevím, jestli tam nahoře máte přehrávač. Jestli ano, řekni Komenskému, ať ten nosič s prosem sežene. Audioverze unikátní knížky oslavující 50 let divadla Járy Cimrmana. Vtip se nekonal a publikum neřvalo. Za to řval Svěrák. Zdeněk Svěrák a kolegové na CD Půl století s Cimrmanem, legendární divadlo z odvrácené strany. A takové nabídky se neodmítají. Vydává Radioservis, vydavatelství Českého rozhlasu.